Ahoj, máme kolik 14 dní od vytahování stehu. Běž, běž, leší volno. A dneska poprvé má leší k řetězi. Teďka těch zbylých, nebo těch 14 dní od vytahování jsme jenom chodili na procházky, na delší. Já jsem chodil fotit poštolky, taková úchylárna. Fotím to tímhle. Větší objektiv, větší jak děcko doma. Je to 206 20, ale to je jedno. Každopádně jsem vždycky třeba šel na 2 hodiny ven, s Lašíkem jsme šli spolu. Myslím od té doby, co on měl rok a začali jsme dělat bullsporty, tak jsme neměli tak dlouhou pauzu, že bychom jenom chodili na procházky. Čistě bez ničeho, bez nějakého skákání, trošku jsme dělali poslušnost. No, každopádně dneska po těch 14 dnech a po měsíci od operace, co mu bylo, to jsem říkal v minulém videu, tam běží, tak dneska poprvé táháme řetězy. Už jsme tady, píská pták, už jsme tady asi půl hodinky. Má popruh, má tam řetěz 4-kilovej, normálně taháme 4 řetězy, takže nějakých 16 kilo a chodíme s tím na procházky půl hodiny až hodina. Máme tady rovinku, žádná vysoká tréva zatím, takže mu se s tím, když byl v té formě, tak se mu s tím běhalo prostě úplně v pohodě. Rozběhl se s tím jenom za zajícem a úplně jsem tam byl taky šeroul, úplně jsem neviděl rozdíl, když běží s řetězama nebo bez řetězu. Ale teďka máme jeden a já tak plánuju, že do měsíce se na ty 4 vrátíme. Aby to bylo postupně, stejně teďka žádný závody. Díky tomu, že je všechno omezený, zavřený, tak nejsou to, že není kam spěchat, tak budeme postupně. Takže to máme jeden řetěz. Teďka asi je to 3/4 hodina, co chodíme. Chodíme tady po poli. No a já jsem si fotil poštolky, no. Takže to vždycky dobře spojím. Začneme dělat i další věci. Začneme skákat. Classic jump a budeme skákat high jump na větev. Long jump si taky vyzkoušíme. A-frame, to vlastně všechno mám doma. Takže to tady z Boosportu můžeme dělat. Stěnu a tak dále, to pak někam musíme zajet, ale to teďka bohužel nic nevymyslíme, to je mimo Prahu. Takže to jsou plány na bullsporty. Dneska jsme začali s takovým lehčím tréninkem a to je jako jedna věc. A druhá věc jsou zkoušky poslušnosti. Tam se to plánuje zatím na duben. Uvidíme, jak to bude, protože minulý rok jsme se vlastně už od března v březnu měli na běháčko, a což je zkouška do provodního psa, tu jsme pak udělali v říjnu, ale myslím, že vlastně to bylo až na 5. pokus, protože nám to 4x odložili. A to běháčko, když chcete dělat nějaký speciálky obranářský, tak je to, dejme tomu, takový ten vstupní bod k tomu, aby jsme mohli dělat, takže to jsem chtěl dělat, ale vzhledem k tomu, že zase je všechno zavřený, takže ty obrany teďka neděláme, no, ale tím, že on byl i po té operaci, tak ani dělat nemohl. A teď by se to hodilo. Takže pak uvidíme, jak to půjde. Buď dáme nějakou poslušnost, nějakou zkoušku, nějakou dvoublokovou, kde je poslušnost a nějaké speciální cviky. A nebo když to vyjde a dáme třeba 2-3 obranné tréninky, stíhneme do té doby, tak jsme šli na ty speciálky obranářské, protože to už mám tak vypozorovaný, že když to děláme po delší době, tak Lašík, ten první dva tréninky se musí trošku jako sladit, protože jak je magor a chce rukáv, tak je takový hrad do toho. A ten třetí trénink je takový už uklidněný, takže bychom to klidně pak mohli během měsíce, když to půjde, tak dát, no. Ale to uvidíme. Ale bylo by to super, že kvůli tomu běhačku jsem dělal a najednou by ta možnost nebyla, tak to by mě mrzlo. Jako udělali bychom to na podzim, ale ztratili bychom
vlastně jeden půl rok. Protože kdo ví, jestli to vůbec bude. No, takže to jsou plány na zkoušky. A pak dneska začalo sněžit, včera bylo, nevím, 12 stupňů a dneska už zase sněží. Chceme ještě vyzkoušet bikering, kupoval jsem si na podzim kolo, ale pak začalo sněžit a nebo na podzim, třeba podzim, zima a pak začalo sněžit, takže jsme byli párkrát, ale to bych chtěl taky letos zazávodit, když to půjde, to jsou většinou i online závody, takže se tam pak pošle jenom výsledek, takže tak ze srandy a v rámci tréninku na nějaký bullsporty a na nějakou kondici Lašíka. Takže to je zase třetí taková jako věc, co bychom chtěli vyzkoušet. A jestli bude kersing, to kersing chrtí dostihy, s bullplementou uvidíme, to taky záleží, jestli to rozvolní. Takže to jsou takové čtyři věci, co plánujeme. Ty bullsporty, to jsme teďka začali po měsíci. Poslušnost, pokud to budou nějaké zkoušky poslušnosti, tak to bude v pohodě, pokud se povede. Na obrany musíme trošku potrénovat, ale stačí, říkám, 2-3 tréninky a čtvrté můžeme na zkoušku. Pak ten bikering, to nesmí sněžit a nesmí to klouzat, já bych se nerad zabil. A pak ty další věci, ty jsou s tím spojeny, jako ty chrtí dostihy pro buly a tak dále. Vlastně všechny ty běhy a tahání, tak to je taková příprava na to. No. Takže to jsou takové naše plány. Teďka, co máme. Možná od května. Kdo ví, duben si ještě myslím, že to bude zavřený a v květnu aspoň ty venkovní akce by mohly být. A bylo by to super. My jsme si zase zajeli zazávodit a něco třeba vyhrát. Takže tak. No, to je za mě všechno. Jak to vypadá po operaci, tak jak to vypadá teďka s tréninkem, s plánama. Já jsem chtěl teda s Lašíkem začít už týden po vytahování stehu, vlastně 3 týdny po té operaci. Trošku něco dělat víc, ale radši jsem ještě týden počkal, protože jsem viděl, on byl trošku furt unavenější a ještě jsem viděl, že to nemá úplně na 100%, tak to neměl cenu, tak jsem ten týden počkal a teď je vidět, že úplně v pohodě. Ten jeden řetěz to je, jak by tam nic neměl. A za ten měsíc si myslím, že ani ty 4 řetězy mu nebudou vadit, nebudou ho trápit. Takže tak. No, to je teďka taková situace, takhle to vypadá teďka aktuálně a snad nám to pustí a snad si zapíšeme letos nějaký dobré výsledky a někam vyjedem. No, já půjdu teďka pomalu domů, protože poštulky už ani nevidím, běhám tady vždycky po poli, mám v ruce monopod, stativ, vlastně takovou hůlku, v druhé ruce mám tady tohleto velký prase a běhám tady, no a za mnou běhá Amstaff s řetězama, tak to musí vypadat srandovně pro někoho, kdo neví, co tady nacvičujem. Lašinky, jdeme! Tak jo, teďka za nás všechno, mějte se hezky. To bylo taky zhrnutí, sledujte nás na Instagramu. A tady můžete dát odběr. A my jdem. Pojď, lumpe malej, no jo. Takže čau, tam ještě Lašík za mnou, ale jak to širokuhlý, tak to úplně nebude vidět asi, jak je to daleko. To je jedno. Čau.